Chantal, vy jste tady tradičně na mušlovém odpoledni. Jaké mušle budete dnes vařit? Dneska budu takové dva recept, které já teda osobně moc neznám. A budu vařit a zároveň se naučit, jo, s kuchařama, protože je to takové jedno recept, je takové, jako do chutí jakoby asiatický. A pak je jedno, které bude se používat džus, jablečiny džus, který namísto víno. A já jsem velmi zvědavá taky. Tak já budeme spolupracovat a budu tam s nimi dělat ty recepty. Ale ty jsou recepty, které já osobně neznám. Minulý rok jsem udělal ty recepty, které dělám pravidelně, že jo? Ale tady to je pro mě novinka. Chantal, když se naučíte nějaký nový recept, potom vaříte ho i doma? No to víte, že jo, to víte, že jo. Ale já jsem člověk, jako když mě chybí ingredient nebo něco, já se nebojím, já to improvizuju taky, jo. Je to dobrý zkusit mít ta báza a pak můžete přichutávat jako podle sebe a udělat jako podle, co chcete, jako ty mušly na víně, tak to je stejně, nebo dáte málo smetanu nebo trošku víc, dáte zeleninu víc nebo míň, jako každý může se vybrat, jak to chce. Já myslím, že kuchyň nejkrásnější je, když ten člověk dělá s láskou, ale podle svoje chuti taky, jo? Že může umět improvizovat. Ne? Jako, já nejsem člověk, který má váha a který váží ty produkty. Ne. Já funguji na instinkt. Chantal, kdo vás naučil vařit? Můj otec nejvíc a maminka, ta improvizace. Neskutečně, protože maminka, my jsme ona otevřela lednice a tam byl takzvaně prd. Co dům dal, jak se říká, nebo co lednice dala? A najednou byl kouzlo, protože uměla neustále improvizovat s chutama. A ta maminka mě naučila spoustu, ale táta taky. Je nějaký recept nebo jídlo z dětství, které se vám vybaví? Ježišmarja, no tak právě všechno, co mě naučil táta, tak to je všechno, co z moře, jo. A ještě mě naučil jednu věc, že když vaříš na jednu pánev, ten pánev musíš to koupit velmi kvalitní. A on měl pánev, který měla 20 let a měla kůrka zvenek. A ten pánev dělala strašně chutí výborné na maso, na grilované maso. A tam si myslím, že tohleto je typ, jinak mě naučí všechno z moře. A mě naučil taky najíst jako z moře syrový věci, jo? Jako nevařený. Jo? Tak to je to taky. Jo. Takže na tom si taky ráda pochutnáte, ať už syrové maso, nebo syrové ryby. Syrové ryby miluju, syrové maso taky. Jak se říká, to jde do žil. Syrový miluju. Chantal, váš hlas je teď propojený v České televizi s létem, s Francií. Ve Francii je olympiáda, celé je to takové propojené. Bonjour léto. Sledujete olympiádu? Sleduju, i když mám čas, ale sleduju. Francouzi jedeme dobře, máme spoustu medailí, to já to vím. A, tak, ale ne, že to žiju stále každý den, jako celý den. Ne. Ale sleduju trošku. Viděla jste zahájení? Zahájení jsem viděla, tak pod částem. Bylo to dokonalé. Myslím, že se to strašně povedlo. Francie teda dělala velké. A jediný to je ten déšť, no. Ale zároveň to bylo krásné, protože to je jako to nevědělo, ti lidi tam byli, tam zůstali, měli z toho velké radost, i když byli pod deštem a zůstali na místě, tak to mě to taky, jako je to vidět, že to nebylo nudný věc poprvé, bylo to docela, ale monstrózní. Jediný, já jsem říkala minulý rozhovor tady, já jsem říkala, to bylo krásný, když to bylo ty ministře a ty reprezentant jako celý země a měli ty pláštenky na sebe, takhle. A já vždycky, když hraju divadlo a jedeš, nebo tohleto, vidím ty pláštenky, já vždycky říkám, tady je hromadu kondomí. No, protože mají. Ale všichni drželi, všichni to udělali a myslím, že se povede moc dobře. Jsem pyšná.
Chantal dnes slaví narozeniny, váš bývalý manžel, Bolek Polívka, 75 let. Už jste mu popřála? No jasně, jsem mu volala, protože já nešikovná způsobem zapomněla, že 31. je Bolkovi narozeniny. Ale neviděla jsem, že se oslaví ten den, jo, jako dneska. A tím pádem, že oni změnili to celé tady, protože já jsem měla čas a tak dále, tak já jsem, bohužel tam nejsem, ale tam je Vladimír, já jsem mluvila s Bolkem a my se uvidíme na Moravě potom. Takže Bolek dneska má velkou oslavu, přímo si to dal na ten den. No, ano, dnes. Jsou tam všechny děti? Jo, všechny děti, teda myslím. No, ale Vladimír určitě. No, jenom vy ne. Jenom já ne. Takže vy možná soukromně pak si dáte skleničku. Takže jo. A to bude lepší ještě, protože tam bude moc lidí. Jo, tak to bude lepší. Chantal, co byste popřála Bolkovi? No, co jsem vždycky říkala. Hlavně, ať žije trošku v klidější, no, v klidu. Ať je zdravý a ať zůstane, co on je. A stále inspiruje, jak to on inspiruje. Inspiruje ostatní.